Den učitelů slavili pedagogové v Otrokovické besedě. 9 z nich předali ocenění představitelé města. A motorkáři zahájí novou sezonu v sobotu 6. dubna. Dobrý den, vítám vás u pravidelného zpravodajství televize Otrokovice. Aktuální zprávy se dnes ponesou v duchu Dne učitelů. S ním je v Otrokovicích už tradičně spojeno ocenění pedagogů a pedagogických pracovníků. Slavnostní odpoledne se uskutečnilo ve čtvrtek 28. března v kongresovém sále Otrokovické besedy. Je to velmi příjemně strávený podvečer ve velmi příjemné společnosti. Když zalovím do hluboké minulosti a vzpomenu si, jak jsem chodila na základní školu na Mánesku, teď, když vidím, jak tuto školu stejnou navštěvoval můj syn, tak si myslím, že opravdu naše školství je na výborné úrovni a že se nemáme v Otrokovicích vůbec za co stydět. Jsem hrdá na to, že jsem chodila na Mánesku a že jsem mohla navštěvovat základní školu v Otrokovicích. Celkově bych hodnotila školství v Otrokovicích na opravdu vysoké úrovni. A to nejenom kvůli tomu, že jsme tady dnes večer oceňujeme pedagogy, ale jsem o tom přesvědčená. Ke dni učitelů přeji všem pedagogům hlavně pevné nervy, optimismus a trpělivost. Já bych chtěla hlavně poděkovat všem pedagogickým i nepedagogickým pracovníkům na našich školách, školském zařízení do domu Sluníčko. Popřát jim k dnešnímu svátku dne pedagogů, kdy se narodil velikán Jan Amos Komenský, aby se jim dařilo, aby nepodléhali tomu, že změny ve školství jsou tak náročné, že někdy si připadáme, že jsme z té práce vyhořeli. Není tomu tak, musíme ty změny vnímat tak, jak jsou a musíme jít s dobou a my v Otrokovicích s dobou rozhodně jdeme. V současné době chodím jenom na návštěvu do Zušky, moc se mi tu líbí. Vždycky, když jsou nějaké koncerty, tak jsem zvána, takže ráda se zúčastním a pokud je potřeba, tak s něčím poradím, ale jinak ráda sem ještě chodím. Na této škole jsem působila od 1.9.1973 do 30.6.2018, což je poměrně dlouhá doba. Za tu dobu bych řekla, že se ten vztah učitel a žák hodně změnil. Dřív byli žáci nebo děti, studenti, takový bych řekla, měli z učitelů větší respekt. V dnešní době už to všichni víme, je to trošičku jinak, ale zas na druhou stranu ty děti nebo žáci, kteří k nám chodí nebo chodili do té Zušky, tak prostě jsou zas trošku jiní než celá ta další část populace. Pozitivní z mého hlediska na té výuce je, zvlášť v základní umělecké škole, že pokud se jedná o individuální výuku, tak je vlastně přímý kontakt s tím žákem. A mnohdy, pokud je to dobrý pedagog, může fůru věci napravit nebo také zhoršit. I to se někdy stává, ale spíš bych to brala jako ta pozitiva, že tam můžeme něco napravit a tak. A někdy se stane, že s těmi žáky je ten kontakt, i když přestanou chodit do té Zušky, že i mně se stává, že mě prostě bývali žáci zdraví a přiznám si, že už za těch 40 nebo kolik let už honem nevím kam toho, kterého zařadit. Myslím si, že určitě platí, že učitelství je poslání, protože pokud si toto povolání vyberu, mám k tomu zcela určitý vztah, než když jsem k tomu donucena. Když třeba rodiče chtějí, aby ze mě byla pedagožka a já to tak nevnímám, tak si myslím, že je to trošku jiné. Co bych poradila mladým pedagogům? Je pravdou, že teď se mnohé formy a metody práce změnily, ale co bych jim poradila, ať se opravdu zúčastňují seminářů, získávají neustále nové poznatky, protože tak jako ve všem i v té pedagogice jde všechno dopředu a je potřeba řídit se novými trendy, takže to bych jim doporučovala, ať se neustále sebe vzdělávají, že
to je opravdu jedině ku prospěchu. Impuls a touhu prsa mateřské škole si vybavuji naprosto přesně, i když je to skoro už víc než 30 let. Jako čtyřletá jsem navštěvovala právě tady mateřskou školu na Burkové, kde paní učitelka Magda, současná paní ředitelka mateřské školy Otrokovice, nám před spaním občas místo čtení pohádky hrála na klavír. A ten klavír mě tak strašně nadchl, že jsem si už tenkrát řekla, jo, budu paní učitelka. Po střední škole jsem nastoupila do speciální mateřské školy Klubíčko, kde jsem necelé 2 roky pracovala ve třídě pro děti se zdravotním oslabením a pro děti s narušenou komunikační schopností. V následujících letech 6 jsem strávila na mateřské dovolené. Tuto dobu jsem kromě mateřských radostí využila ke vzdělávání právě v oboru speciálního školství formou různých školení a seminářů. V roce 2009 po mateřské dovolené jsem nastoupila jako učitelka do Trávnické mateřské školy, kde jsem intenzivně pracovala právě s dětmi se speciálními vzdělávacími potřebami. Úzce jsem spolupracovala se školskými poradenskými zařízeními. Vedla jsem odborné praxe studentech středních pedagogických škol i praxe studentů Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Proto jsem v roce 2015 začala studovat speciální pedagogiku na Ostravské univerzitě. Rok poté jsem byla jmenována do funkce vedoucí učitelky tady na mateřské škole Jošky a Burkové, takže jsem se vlastně vrátila po těch letech zpět na to místo, kde to všechno začalo a kde vznikl ten prvotní impuls a vlastně to přání stát se paní učitelkou. Nejkrásnější na tom je, že děti jsou bezprostřední, jsou upřímné. Je krásné to, že nikdy nevíte, jaký bude výsledek, i přesto, že si myslíte, že přesně víte, že cíl je daný, tak to tak nikdy není. Děti jsou upřímné a nejvíc si užívám chvíle, kdy dítě přijde za vámi, potřebuje se přitulit nebo si jenom sednout na klín, chce si s vámi povídat. Je to pro mě zpětná vazba o tom, že mezi mnou a dítětem je důvěra, která je velmi potřebná. Učitelství nevnímám jako profesi, ale jako poslání, kdy je potřeba ze sebe vydat to maximum pozitivní, co v nás je, protože bez toho to nejde uskutečňovat. U mě to byla taková jednoduchá volba, protože maminka je paní učitelka a já od malička jsem si přála být paní učitelkou nebo paní vychovatelkou, takže jsem po gymplu nastoupila na střední pedagogickou školu. Začínala jsem v mateřské škole jako učitelka a po mateřské dovolené se uvolnilo místo vychovatelky a od roku 1987 dělám vychovatelku ve školní družině. Práce s dětmi je zajímavá, určitě zajímavá, i když někdy velmi náročná, protože děti jsou takové, jaké jsou, opravdové, upřímné, co se jim nelíbí, řeknou na rovinu. Když je nezaujmete, dají vám to najevo a vy potom přemýšlíte, co jste udělal za chybu, nebo co jsem udělala za chybu, že jsem nějakou činností nezaujala a snažím se to co nejvíc napravovat. A musím říct, že mě velmi potěší, když děti potkám třeba v Otrokovicích u Bílí a znají se ke mně. Dokonce si vzpomenu, jak se jmenuji, já si vzpomenu, jak se děti jmenují. Ale musím říct, že za ty roky se děti změnily. Změnily se, jsou takové průbojnější, takové nebojí se říct svůj názor, ale pořád jsou to děti a pokud s něma děláte, tak je dostanete vždycky tam, kam chcete. Já jsem si to povolání vlastně nevybrala, za mě to udělali rodiče. My jsme byli zvyklí rodiče poslouchat a když řekli, že já budu učitelkou a mladší sestra švadlenou, tak se i vlastně stalo.
takže jsem neměla velice co řešit po gymnáziu. Potom jsem taky příliš nemusela přemýšlet, co dál, protože u mě byly jazyky a historie celkem daná. Pouze jsem v té polovině 80. let chtěla studovat archeologii, ale ta se neotevírala, tam byla totiž viděna cestování a to mě lákalo. Takže jsem hledala něco, kde ta historie bude mít uplatnění, takže jsem si vybrala historii na základní škole a k tomu ty jazyky a už 38 roků tvrdím, že to je ta nejlepší kombinace, kterou jsem si vybrala. Velice důležitý je vzájemný respekt. A to respekt jak učitel, žák, tak i opačným směrem, žák, učitel. A myslím si, že ten učitel si ten respekt u těch žáků musí zasloužit. Řekla bych, že je důležité děti velice často chválit. Chválit je za všechno, čeho dosáhli. Já to v tom jazyce cizím třeba, který učím, vidím velice jasně. Ty děti, když dostanou, tak je to list papíru nepopsaný, takže já vidím každou hodinu ten posun, čeho nového dosáhli nebo co nového se naučili. A z historií je to vlastně podobně. Někdo kdysi řekl, historia magistra, víte, ono to není jenom okřídlené moudro starověku, ale ona, ta historie, skutečně je učitelkou života. A když těm dětem tu historii vštěpujeme, tak si myslím, že se mohou i vyhnout případným životním kotrmelcům, a na mě, abych to těm dětem vysvětlovala, abych jim to objasňovala a zasevala ta pomyslná semínka a doufala, že některé z nich vyklíčí. Každý den je naprosto jiný. To je asi to nejzajímavější. Nikdy nemáte dva stejné dny za sebou, nikdy nemáte ani v tom dni dvě stejné hodiny za sebou. Je náročnější vyučovat ty, kteří nejsou připraveni z domu na to být vyučováni. S některými rodiči je spolupráce vynikající a některé děti žijí v jiných rodinách. Pro mnohé rodiny není prioritou vzdělání. A to je ten hlavní handicap těch dětí. Jezdím na hory, hodně jezdím na kole, dělám na zahradě, čtu, zajímá mě prostě všechno. Jako relax mám cokoliv. Celý můj život možná je můj velký relax. Kdo pozná ráno, když se objevím ve dveřích, jakou má náladu? Podle čeho to poznáš? Kdo mě viděl dneska ráno? Usmívala jsem se. Ano, usmívala jsem se. Pocházím z učitelské rodiny, takže to pro mě byla ne úplně teda jasná volba, ale setkávala jsem se s tím od malička, takže jsem k tomu tak nějak tíhla, mám ráda děti, takže to bylo takhle asi dané. Mám ráda rozmanitost, protože každý den je jiný, nikdy nevím, co mi ten den čeká, když si něco nachystám, tak ve finále to může být úplně jinak, takže asi to rozmanitost. Dělám převážně s mladšími dětmi, 4., 5. třída nebo 3., 4., 5. Je to někdy takové náročnější, nedokážu úplně posoudit, učím 8. rok, takže nedokážu posoudit třeba, jaké byly děti dříve. Teďka si myslím, že jsou některé takové trošku více rušnější, takové akčnější, ale pracuje se, myslím, dobře. Neměla jsem zatím problém nějaký velký s dětmi. Dobrý učitel by měl být určitě spravedlivý, měl by se s dětmi umět i zasmát a samozřejmě by měl být i trošku přísný. Šatna. Co? Šatna. Výborně. Vojti, jídelna. Jídelna. Co tam máme? Já podle mě mám dvě takové funkce v rámci logopeda v naší škole. Hodně spolupracuju s kantory a společně vymýšlíme komunikační systém dětí. U dětí, které nemluví, hledáme nějaký alternativní pomocí obrázků nebo pomocí znaku. U dětí, které mluví, tak hlavně budujeme slovní zásobu a společně se domlouváme na tématech, o kterých budeme pracovat.
A potom druhá moje práce je individuální, kdy se děti brávám individuálně po jednom do své pracovny a nacvičujeme jednotlivé komunikační situace, úkoly. Na mé práci mě naplňuje to, že každý nový žáček, každý můj nový klientíček je pro mě obrovská výzva. Většinou děti vůbec nemluví a my nevíme, proč nemluví, a náš úkol je společně s celým týmem, který tady je úžasný, hledat cestu, jak dojít na to, co to dítě trápí, proč nemůže mluvit, proč nemůže komunikovat, a dát mu tu pomocnou berličku, aby začal komunikovat. Největší úspěch je samozřejmě, když děti začnou mluvit a pomocí řeči se domluví, což taky není vždycky pravda. Děti s autismem se často řeči nedomluví, používají pasivně, bez komunikačního účelu. A vyvrcholením tady tohoto je třeba to, že chlapec, který ještě před 2 lety vůbec nemluvil, vzkáže své mamince, že jí má rád. Mami? Mami, tě rád. Mám tě rád, výborně. Přivedlo mi to, že jsem se vyučil oboru strojní zámečník, a hned po vyučení jsem dělal 5letou nástavbu, tím pádem jsem pak odešel na vojnu, a když jsem se vrátil z vojny, tak už jsem nastoupil přímo na učiliště. Postupně jsem se musel naučit hodně řemesel, jo, musel se naučit svařovat, dělal jsem instruktora svařování, státní zkoušky, začal jsem dělat do pneumatiky, do hydrauliky, posléze jsem se dostal k tomu, že jsem začal i svařovat plasty, podlahoviny a tak dále. Je to čím dál horší. Abych řekl pravdu, jako ta mládež je čím dál horší v tomto směru. V chování, protože žáci, co k nám přicházejí, tak nemají ty správné návyky. Vůbec, jako jak se správně chovat, neumí ani pozdravit, nic takového. To, že jsem za tu dobu naučil už hodně žáků, jak vůbec se chovat k tomu materiálu, a prostě naučil jsem je různým řemeslům. Protože postupně jsem učil jak zámečníky, pak instalatéry, elektrikáře, nyní mám gumaře, plastikáře. Řemeslo, myslím si, že do budoucna bude mít opravdu zlaté dno, protože lidi, kteří něco umí, je čím dál míň. Marťo, pojď na své místo tady, Filipovi. Tady, Marťo. Tak, výborně, super, ať jste na pozici. Připravení? Jako pedagog volného času v podstatě se věnuju samozřejmě dětem. Tady v tomto případě je to florbal, takže trénuju tady děti florbal, nejsme žádná výkonnostní kategorie, my v podstatě se staráme o to, aby děti odešly od počítačů a mobilů co nejvíc tady k pohybu. Nejvíc mě baví právě kontakt s těmi dětmi, že tím dětem se dá předat opravdu něco, co člověk nazbíral za celý život, nějaké zkušenosti, a je to právě o tom, aby jsme ty děti dostali trošku k pohybu, protože vedeme k tomu, aby neseděli u počítačů, aby nebyli doma u mobilu a tak podobně. Práce pedagoga volného času je právě v předávání těch zkušeností, aby jsme jim předali nejenom to, co jsme se naučili my, ale především něco z toho, aby dokázali prožít nějaký zážitek mimo školu, mimo domov. Prostě je to o tom, aby ten volný čas, který můžou prožít s kamarády, a nebo třeba se mnou jako s pedagogem, využili co nejvíc právě pro sebe. Vy sám máte svůj volný čas? Ano, mám spoustu volného času, protože jsem svobodný a snažím se ten volný čas věnovat právě dětem, což prostřednictvím sluníčka je ideální varianta. Takže vy 4 hrajete, jo, a střídá Mara, jo? Mimo učitelské téma pro vás mám ještě jednu pozvánku na blížící se akci. Každé jaro zahajují v centru Otrokovic motocykloví nadšenci svou sezonu a s ní je spojen i doprovodný program na parkovišti u Barumu. Zdravím diváky Otrokovické televize a všechny příznivce jedné stopy.
Chtěl bych vás tímto pozvat na motorkářskou akci Motobesy Prestart, která se koná v sobotu 6. dubna od 12 hodin v ulici Obchodní. Sraz motorek probíhá od 12 hodin, kdy farář požehná všem motorkám i motorkářům do nové sezony. Ve 13.00 za doprovodu policie České republiky bude odstartována každoroční výška a její součástí bude i průjezd Zlínským náměstím Míru. Zakončení výšky bude na parkovišti společnosti Continental Barum, kde od 14.45 bude připraven doprovodný program. Můžete se těšit například na přehlídku oblečení, společnost Motobesip a také se můžete těšit na kaskadéra. Budou zde připraveny soutěže o hodnotné ceny a vystoupení. Pro nejmenší diváky připraví doprovodný program Dům dětí a mládeže Sluníčko. Akce je pro všechny fanoušky jedné stopy, bez ohledu na výkon či značku motocyklu. Pro účast na výšce je nutná registrace na stránkách Checkbikers. Budeme se těšit na všechny, kteří s námi přijdou přivítat novou sezónu 2019. Můžu nalákat také na trasu, protože letošní trasa je zase jiná. Snažíme se, aby každý rok jsme zavítali do jiného koutu, takže vyjíždíme teda z Otrokovic, jedeme přes Machovou, Míškovice, Zahnašovice, do Frištáku, do Zlína. Ve Zlíně jsme se spojili s pořadatelem Barum Rally, který pořádá jarní čas Czech Drive a v rámci toho Czech Driveu projedeme náměstím ve Zlíně a vracíme se tedy zpátky na parkoviště k Barumu. Takže se přijďte podívat. Akce by se měla konat i za mírně nepříznivého počasí. Na viděnou.